Já bych chtěla pozvat Svitaváky na další z řezbářských memoriálů. Letos už je to 7. ročník. Možná by bylo zajímavé připomenout, že ten řezbářský memoriál začal vlastně už v roce 2010. To bylo v době, kdy se tento stadion celý přestavoval, upravoval a vlastně vernisáž toho prvního řezbářského memoriálu byla právě i v rámci slavnostního otevření tady toho stadionu. Od toho roku 2010 se ten řezbářský memoriál koná každoročně a já jsem to schválně počítala, k letošnímu roku už vzniklo 52 soch, z čehož většina je tady v tomto areálu. Některé z nich jsou umístěny v Parku patriotů a asi 4 různě po městě. Letošní ročník, nebo vlastně každý ten ročník, se vždy koná ten týden před poutí ke svatému Jiljí, tak tomu bude i letos. Takže řezbářský memoriál bude zahájen v pondělí 29. srpna a sochy by měly být ukončeny a odevzdány nebo předány městu Svitavy, předány starostovi v sobotu 3. září. Vlastně v průběhu celého toho týdne samozřejmě mohou návštěvníci, mohou lidé chodit, mohou se dívat postupně, jak ta díla vznikají, opravdu od těch surových klád až po to konečné dílo. Mohou si popovídat s řemeslníky, s řezbáři. V průběhu těch let to opravdu mnozí Svitaváci tak činí a myslím si, že je to pro ně zajímavé. Je to zajímavé také třeba i pro školky nebo pro školy, protože se dozvědí mnohé nejenom o tom řemesle, ale také vidí opravdu, jak to funguje. My jsme vlastně už od toho zahájení řezbářského memoriálu vždy se snažili k tomu přidat ještě nějakou takovou hodnotu, nějaký kulturní program, takže i letos se budou konat různé koncerty. Hned v pondělí, kdy ten řezbářský memoriál bude zahájen, bude u restaurace pod hodinami koncert svitavské skupiny Kalibol. Vždycky jsme mívali ještě v prostřed týdne, letos ve středu se bude konat ve fabrice velký koncert svitavských osobností, takže nepůjdeme proti ním tady tím koncertem, ale další koncert bude tedy až v sobotu před vernisáží a bude to koncert Markety Trchové a poté zde vystoupí kapela ze Stendalu, ze spřáteleného města ve Stendalu. V tu sobotu vlastně bude ten program takový, že v 16 hodin bude začínat koncertem, v 17 hodin bude slavnostní předání soch, vernisáž a poté bude další koncert.